Dobrý den. Připravili jsme si pro vás pokus na hustotu látek, na který budeme potřebovat vysokou sklenici, vodu, olej, med, líh obarvený potravinářským barvivem, vosk a korek. Do sklenice budeme postupně nalévat med, vodu, olej a líh. Poté, co do sklenice vše nalejeme, přidáme vosk a korek. Zde můžeme vidět, že každá kapalina má jinou hustotu, a proto jsou rozdělené na 4 vrstvy. Med, voda, olej a líh. Vosk má menší hustotu než voda, a proto plave na vrstvě oleje. A korek má menší hustotu než líh, a proto plave na vrstvě lihu.